Takže čau a vítejte zpátky na potítku, kde si dnes povíme něco málo o jednom ruském literárním vědci, o smíchu a karnevalu a jejich úloze v dějinách literatury. A není asi nečekané, že úloha smíchu byla v literatuře vždycky zásadní, že už antická drama tradičně dělíme na tragédii a komedii, ale zábava vždycky patřila k důležitým funkcím umění a v neposlední řadě byl smích nebo parodie odehřivá nástrojem boje proti útlaku a propagandě, ať už feudální, Klerikální, nebo kapitalistické, nebo komunistické a fašistické. Ke všemu najdeme spoustu příkladů. Kromě toho se úlohou smíchu zabývali i někteří velice významní filozofové nebo teoretikové různých uh, společenskvědních disciplín, mimo jiné že Sigmund Freud, Henry Bergson, Milan Kundera, Immanuel K.A.N.T., Arthur Schopenhauer, uh, případně Aristoteles ve druhé části poetiky. To byl postmodernismus. A nás dnes ale bude zajímat autor, který je, myslím, oproti těm ostatním jmenovaným teoretikům smíchu relativně marginální. Jakkoliv patřil svého času, při nejmenším v literárně teoretických kruzích, k velice modním myslitelům, na kterého bylo v každé studii povinné alespoň jednou odkázat. V poslední době už to, myslím, trošku ustoupilo, ale ne zas tak moc. A řeč bude o Michailu Bachtinovi. Tedy ruském teoretikovi, ten žil v letech 1895 až 1975 a celý svůj život zůstával v ústraní. Když v roce 1918 dostudoval, tak dělal nějaký čas učitele v zapadlém ruském městě Něvel a později pracoval jako archivář, knihovník. Navíc kvůli nějaké nemoci přišel celkem brzo o nohu a celý život trpěl tím, že mu pořád odmítali vydávat jeho knížky. S tím, že některé byly dokonce kompletně ztracené za druhé světové války. Nedochovaly se ani rukopisy, ani žádné kopie. A když se na stará kolena už v roce 1949 rozhodl získat doktorát, tak se mu nepodařilo obhájit dezertaci. Získal pouze něco jako je náš malý doktorát, ten předménem jménem který se nejspíš vypadá dobře v občance, ale <laughs> není dostatečný ani na pozici univerzitního odborného asistenta. Takže pokud se třeba dívá nějaký neúspěšný doktorant, tak nezoufejte, Třeba vás jenom profesoři a docenti nepochopili a jednou budete slavní. Mimochodem, Bachtin nakonec to, to své vysněné místo na univerzitě získal, ale v 63 letech na Pajdáku ve městě Saransk. Nicméně víte, jak to chodí. Jakmile zemřel, najednou jeho dílo začalo všechny zajímat. S tím, že podobně jako u jiných teoretiků z východního bloku, to bylo převážně díky francouzským imigrantům. Lidem, kteří přišli do Francie, jako Cvetan Todorov, Roman Jakobson, Julia Kristeva, hlavně bulharský Cvetan Todorov, ho myslím, představil světu a hodně potom pomohla i německá Renata Lachmanová. To už jsem tuším zmiňoval taky v nějaké epizodě, myslím, že o etice literatury holokaustu. No, ale tohle není důležité nic z toho. U teoretiků hrají životopisy je ještě menší roli než u spisovatelů. No, důležité je opět jeho dílo. A taky trik se špičatým kloboukem. A Bachtin se proslavil především svým výzkumem díla Francoise Rablese, které dneska obvykle označujeme to dílo jako Gargantua Pantagruel, a které vyšlo v pěti dílech v polovině 16. století a je obvykle uváděné jako vrcholný text francouzské renesance. Nebudu se vůbec pokoušet nějak schrnout, o čem to je, protože to je díl, takových encyklopedických rozměrů, trošku ve stylu Gétova Fausta. No a Bachtin ve svých studiích rozvinul tezi určitého kulturního mechanismu, který je určovaný konfliktem mezi dvěma silami, No, to Lachmanová používá Newtonovskou te uh, terminologii, říká, že ty síly, které spolu neustále bojují, jsou odstředivá a dostředivá. Ale když to řekneme jazykem humanitních věd, tak máme na jedné straně sílu totalitární, otíhnoutí no, mimo jiné ke kodifikaci povoleného jazyka, k monologu, no, k uzavírání systému vůči vnějším vlivům, no, k monopolizaci. A když jsem tuhle sílu nazval totalitární, tak jsem to nemyslel jenom politicky. Jo, protože ano, přesně, přesně takhle zacházejí s literaturou či jazykem totalitní režimy. Teď snaží se ovládat to, jak budou lidi mluvit, co budou číst a jaké budou mít názory. Jo, a nemá asi smysl předstírat, že Bachtin nebyl ovlivněný tím, že strávil celý život v Sovětském svazu a neustále se potýkal s so ostrkováním, které bylo nejspíš motivované i politicky. Jo, nebyl to žádný disident, ale s režimem ani nijak nespolupracoval. Jo. Nedělal vůči němu ve své práci nějaké ústupky velké. A kromě tady té očividné politické totality, ale můžeme tuhle ideu dostředivé síly aplikovat i na jiné instituce. Jo, dejme tomu akademické, kritické a samozřejmě vzdělávací. Je úplně jednoduchý a očividný je příklad s tím, že dejme tomu tady Ústav pro jazyk český vám vydá mluvnice a určuje, určí tak, co je a co není spisovné a učitelé nás pak ve škole že nutí mluvit a psát spisovnou češtinu. Tohle je nějaká forma totalitarismu. Jo, a podobně Ústav pro českou literaturu, akademie, to je jedno, literární kritikové, ti určují, které knihy patří nebo nepatří do kánonu. Jo, učitelé pak chtějí, abychom takové knihy četli, zatímco jiné jsou z kanonu vyřazované a tím zkrátka míří do propadliště dějin. Jo, kolektivní paměť na ně zapomíná. Několiv hnedka, ale prostě k tomu eventuálně dojde. No a proti tady těm všem dostředivým selám, těm totalitním, na ale staví síle odstředivé, jo, které se snaží tedy ty pokusy o nějakou unifikaci nebo monopolizaci potlačovat. No, opět, když vezmeme politickou úroveň, jak si můžeme představit jo, nějaký underground nebo opozici, v některých případech třeba odzbrojený odpor. A na, úrovni, úrov, na úrovni, úrovni, a na úrovni jazyka nebo literatury to opět funguje dost podobně. Existuje nějaký většinou neozbrojený, ale odpor proti těm snahám o monopolizaci. No, proti spisovné češtině se staví dialekty, obecná čeština, argota, slang, nebo třeba výrazy z cizích řečí. No, když já s Danem pořád užíváme anglicizmy, tak to není prznění jazyka, to je zkrátka boj proti jeho totalitarismu. Totali, to to je zkrátka boj proti jeho totalitarizaci. A v literatuři si to dovedeme představit taky, že jo? Prostě stokrát nám na základce mohli nutit babičku, ale stejně jsme si četli pod půlčtářem Harry Pottera a pána prstenu. No. A tohle všechno se samozřejmě prolíná. Jo? protože Rablésovi Gargantua a Pantagruel ty, že narušovali různá pravidla nebo kliše francouzského jazyka i literatury, a Rable pomocí toho kritizoval, pokoušel se nějak narušovat ty různé feudální hierarchie. Tedy aristokratickou, ale v jeho případě především církevní, katolickou. A samozřejmě, když o tom o staletí později psal Bachtin, tak oponenti jeho dizertační práce nejspíš nemohli nevidět na místě papeže Stalina a na místě Vatikánu Kreml. S tím, že Renata Lachmanová ve své dosáhlé studii s podvýdajem jako obvykle, tak ona tam upozorňuje i na to, že katolická církev byla ze své podstaty elitářská, vystavěná na hierarchích, kde máte papeže, pod ním biskupy, arcibiskupy, kněží, jáhny a na samém dně lajky, ale nikdo tu hierarchizaci nepopírá. A Lachmanová tvrdí, že vlastně u Bachtina byla očividná kritika Sovětského svazu, a to z toho důvodu, že Sovětský svaz byl vybudovaný na myšlence, že se všech hierarchii zbaví. Všichni se budou rovní. Takže, ale to je zase debata, jestli Bachtin byl nebo nebyl pro režimní nebo protirežimní. To není tak důležité, ale zkrátka důležité je, že tady své ideje demonstroval na případě Arablézovy kritiky a renesanční církve. Samozřejmě, tady bych asi tíhnul k tomu z Lachmanovou polemizovat a řekl bych, že i křesťanství přece platí, že před Bohem se jsou všichni rovní a že ty hierarchie katolické církve jsou do nějaké míry pokrytecké, ale nebudu se do toho pouštět, že nepochybuju, že by mě katolická diaspora v mém publiku snadno usvědčila z nepochopení křesťanství, jak už se to mnohokrát v minulosti stalo. Každopádně ještě jeden citát z Lachmanové, myslím, že jediný dneska, který mám připravený, protože podle ní, cituji, Bachtin nachází možnost kompletní rezignace na současný řád. Jinými slovy, v karnevalovém principu, v karnevalové hře na obracení či parodie oficiálních hodnot, nachází anticipaci jiného, utopického světa. V němž vládne antihierarchický systém. Relativizace hodnot, spochybňování autorit, zesměšňování dogmat, otevřenost a radostná anarchie. Svět, v němž jsou dovolené myriády různých perspektiv, různých náhledů na svět. Konec citace. A tady to je hrozně důležitý citát hnedka ze dvou důvodů. První je ten, že na Bachtinovi vidíme, že k postmodernímu uvažování docházeli ve stejné době na sobě zcela nezávislí myslitele. Lyotard neznal Bachtina, to vím jistě. A Bachtin skoro jistě neznal Lyotarda. A na tom samozřejmě není nic divného, že k tomu docházeli nezávisle na sobě. No, říkám to pořád dokola. Postmoderna není uměle vytvořená filozofie, ale pouze pozorování a popis nějaké situace. A druhý důvod, proč ten citáz je ten citát z Lachmanové důležitý, je ten, že v něm zaznělo klíčové slovo, Bachtinova uvažování o smíchu, a sice karneval. No, karnevalový princip, karnevalová kultura. Doslovnější a kratší překlad karnevalovost mi úplně nejde přes pisky, ale klidně ho používejte, pokud se vám líbí. Já asi zůstanu u karnevalového principu. No, a jak se Bachtin k té analogii s karnevalem vůbec dostal? Hm, on byl toho názoru, a mnozí ho za to dodnes kritizují, že literatura není uzavřený systém, který referuje pouze k sobě samému. Kváže, trošku Wittgensteinovská definice. Ale on si pak myslel, že se do ní promítají vlastně všechny aspekty kultury a společnosti dané doby. Jo, že se do, do díla promítají ozvěny ulic a náměstí, a vesnic a měst, a společenských kast, a generací, a celých epoch teďka nebyla úplně citace, ale parafrázoval jsem z Bachtinovy knihy Rable a lidová kultura. Tedy jinými slovy, on tvrdil, že samotný umělec a jeho individualita nehrají zas tak velkou roli, jak by se mohlo zdát. Jo, že dílo vyvstává jak ze své doby, tak ale i z dědictví do no, s tím, že opět stálí diváci nejspíš už chápou moje fascinace Bachtinovým dílem. No, protože v sobě podle mě dost kouzelně kombinuje poetiku postmoderní situace, nějaký marxistický přístup k literatuře, jakožto produktu své doby, a zároveň i jistou dávku tradicionalismu, konzervatismu. Tak trošku v duchu tradicionalismu, nevím, T.S. Eliota, nebo ruských akmeistů nebo i těch českých katolických myslitelů, jako byl Jan Strakoš, no, Miloš Dvořák, podobní už asi spíše po zapomenutí autoři. E, každopádně ona není náhoda, že Bachtin se vybral ke svému studiu subverzivních hodnot karnevalu a smíchu právě Rablése. No, protože od doby renesance mělo podle Bachtina postupně docházet k systematické degradaci a devalvaci úlohy smíchu. Jo, nějak, že kulturní formy se smíchem spojené začaly být marginalizované, vytlačované do oblasti mainstreamu nebo vyloženě braku. Jo, zkrátka v umění už pro ně nebylo místo. S tím, že tedy, abych to vyjasnil, on má na mysli skutečný smích z plných plic, jo, navíc ještě kolektivní. Jo, tedy žádné uchechtnutí tamhle u nějaké veselé žáčkové básničky. A když se nad tím zamyslíte, tak je to něco spíš pravda, jo? jakkoliv je to extrémně zjednodušené tvrzení. Nicméně pravda je, že strašná spousta slavných textů období renesance je skutečně založená na humoru. Jo, myslím, že poměrem má renesanční kanon jako skutečně větší podíl humoru než jiné epochy. Opět nedělal jsem si žádnou tabulku, kde bych počítal, kde kanonické texty z kterého období mají jako větší humoristickou složku, ale myslím, že to tak je. Zmiňovaný Rable, Shakespeareovy komedie, a někdy i tragédie, jsou doslab žunda, že jo? Ariostův zřivý Roland, Bokačův de Cameron, Cervantesův Don Quichot, Ovčí pramen Lope de Vegi. To jsou všechno naprosté klasiky světové literatury a všechny vznikaly v době renesance nebo humanismu, jakkoliv to chcete v literárním diskurzu nazývat. A v navazujících epochách už zkrátka byla takzvaná hodnotná literatura spojená spíš s tím tragickým náhledem na svět. No v baroku s malostí a ubohostí člověka ve srovnání s Bohem, v moderně s reflexí hnusů, rozpadem společnosti, rozpadem samotného člověka a jeho charakteru. A ano, je to zjednodušené a najde spoustu výjimek, ale zkrátka literární historie se nepíše, ale modeluje, konstruuje. No tak do toho modelu nemusíme Bachtinovi zbytečně hrabat. Navíc v současné době se Bachtin užívá především na to, aby se ukázal, jak je idea karnevalu užívaná i v době po renesanční. Ostatně, já dělám tuhle epizodu, protože jsem teď na jedné přednášce skrze Bachtina vykládal rozmarné léto. A když už jsem si to nějak připravil, tak jsem to chtěl využít i na potítku, ale očividně rozmarné léto náleží do moderní literatury. Že? No, taky je to celkem zábavná a karnevalová knížka. Každopádně Bachtin dělí historii na čtyři epochy. To je něco, co bych chtěl, abyste si z dnešního videa vzali především. A on to teda dělá implicitně. Explicitně to pak na základě jeho díla sepsal američan Ben Taylor, ale ten není zase tak důležitý. A první epocha u Bachtina je doba předstřídní anebo předpolitická. To je v doba, v níž byly vážné a komické vlastnosti světa nebo že, obykle božstva nebo božstev, tak byly vzájemně propojené. No, respektive i komické vlastnosti byly součástí, tak říkajíc, posvátnosti božstva. No, součástí té posvátnosti bylo to, zároveň i to, že božstvo je do nějaké míry komické. No, to přece jenom tady už u křesťanství nebo muslimské víry úplně tak jako přítomné není. Že? A ve staré ne literatuře, ve staré kultuře. To máme doložené no, především v rámci daných antických náboženských obřadů. A pokud jde o literaturu, můžeme to myslím pěkně demonstrovat, třeba na příkladu hry Backhand, že od, od Tam je to pěkně vidět, ta kombinace toho veselého s tím děsivým a smrtelným. Ale zároveň měla podle Bachtina tato éra skončit společně se stanovením společenských hierarchií a tříd. No, protože vládnoucí aristokracie, či klér, zkrátka potřebovali nižším vrstvám dokazovat svoji nadřazenost. K čemuž se humor očividně moc nehodil. A zároveň jste nechtěli z pozice tady těch nadřazených tříd vyloženě ze ty nižší třídy. To oni by vám pak, že jo, vynalezli gilotiny dřív, než k tomu došlo ve skutečnosti. Ale strach byl zkrátka o dost účinnější prostředek. S tím, že opět nemluví, nemluvíme tamhle o uchechtnutí nad drobným promyšleným vtípkem, že jo, někde tamhle u Balzaka, ale mluvíme skutečně o nějakém huronském řehotu z plných plic. Jo, a z toho pak plyne druhá fáze, v níž dochází k relativně striktnímu oddělení vážných a humorních textů. Jo, s tím, že vážné texty náležely oficiální literatuře a komedie lidové tvorbě. Jo, opět zárodky tohle systému najdeme očividně v antice, která je v tomhle smyslu přechodným obdobím, že? tak trošku mezi tím předkulturním e, myšlením o a tím středověkem. Jo, ovšem jak už jsem naznačil teďka, tak téměř kompletní oddělení v těchto bachtinovských rámcích je očividné ve středověku. No tam zkrátka humor a nehumor jsou velice, velice striktně oddělené. Vezměte si na jedné straně oficiální literaturu té doby. To, že legendy o životech světců, kroniky, životopisy králů a císařů, také rytířské písně. To je všude samý hřích a pokání a zázraky, mučednická smrt a hrdiné vítězství ve válkách. A opět neříkám, že tam chybí humor, ale není očividný. A není takový ten karnevalový vyloženě řektavý. No. Um, s tím, že i tady hrálo myslím celkem očividně roli křesťanství, no, protože jak už jsem určitě zmiňoval někdy mnohokrát, naposledy asi před týdnem v podcastu s Danem v Kocourech, tak americký filozof Cornel West jako moc pěkně upozorňuje na to, že dva pomyslní otcové evropské kultury, tedy Ježíš a Sokrates, měli oba takovou protikladnou zvláštnost. Sice že Sokrates nikdy neplakal, zatímco Kristus nikdy nesmál. Sokrates rád smál z plných plic a Kristus si zase moc rád poplakal a zanaříkal. Zároveň ale prostě ve středověku křesťanství mělo celkem, no, jak to říct, totálně vítězilo nad, antickou, nad antickým dědictvím. Už protože to nebylo ani objevené, že jo, po větší čas středověku. No. Ale zároveň, pokud jde o tu oddělenost, o přítomnosti humoru v lidové tvorbě, tak si všimněte, z jakého prostředí vzešly vrcholné No, dejme tomu česky psané, humoristické texty. No, buď to vyloženě z lidového prostředí, Teď mám samozřejmě na mysli fraškové drama o slavného mastičkáře, přizprostlého a dodnes zábavného, anebo potom z prostředí Pražské univerzity, tedy studentské satiry. Opět nejzámější příklad podkolní a žák. Ale abych to teda schrnul, tak v té druhé fázi, kterou stotožníme v našem prostředí, hlavně ze středověkem, humor a tragika byly striktně oddělené. No ale třetí fázi pak představuje právě renesance, Opět v renesanci, že návrat antických hodnot a opět návrat smíchu. A Bachtin renesanci charakterizuje zhruba tak, že se jedná o epochu, kdy se zhroutila autorita feudálních a církevních pozic. Já zdůraznuju autorita, nikoliv jejich moc, očividně. Feudální a klerikální moc skutečně skolabovala až někdy zhruba s první světovou válkou. Jo. Každopádně renesanci definuje Bachtin jako dobu, kdy se do hry dostala nová třída, No je to Takzvaná buržoazie, Měšťáci nebo maloměšťáci. No, kteří získávali vliv jak politický, tak i ekonomický a tedy i kulturní. No, jinými slovy, literatura přestala být výsadou aristokracie či kléru. Ale díky lepší vzdělanosti byla dostupná i měšťanstvu. No, případně nějakým chudším šlechticům, kterým v téhle době už modrá krev kdo ví, jak velké štěstí nepřinesla. No a jelikož Buržuazie je v té době ještě neměla dost cíle na to, aby se starým pořádkům postavila silou, politicky, začala to dělat aspoň potutelně skrze literaturu. Vemte si, Cervantes byl syn Felčara, Rabelais syn právníka a Shakespeare syn ševce. Že? Nebo rukavičkáře, nebo... Že, to už dneska neexistuje, to povolání. No a právě vysoká literatura období renesance nebo humanismu proto byla ideální pro uvedení karnevalového principu, jako forma výzvy starším politickým systémům. No ovšem, zdánlivě nenápadnou formou, formou humoru. No, a všimněte si, jak velkou roli v této literatuře hraje právě koncept karnevalu nebo parodie. Jodon Kichot paroduje rytíře. Ovčí pramen ukazuje, jak kolektiv běžných lidí vyzraje na vrchnost. Navíc tak trochu potěuchlostí, že jo. No a komedie a někdy tragédie, ty jsou jeden velký karneval. No, ženy se převlékají za muže a muži nosí punčochy na ruby a Hamlet předstírá šílenství možná nepředstírá. A Romeo a Julie, že to je tragédie, která předstírá, že je komedie. Každopádně renesancí ale končí třetí a zároveň i začíná čtvrtá, podle Bachtina poslední epocha, v níž měšťanstvo no, buržoazie konečně zvítězilo v boji s feudálním společenstvím a je teď řada na něm. Jo, aby, aby své vlastní hodnoty prezentovalo jako věčné a nespochybnitelně pravdivé. Opět, já už bych potom zase argumentoval, že třeba avantgarda právě podrývá tady tu Dominanci buržoazie, ale to už bohužel Bachtin nestihl rozpracovat. S tím, že problém s moderní literaturou, kterou můžeme počítat zhruba od počátku 19. století, není ani tak ten, že by postrádal humor, nebo že by humorné a tragické složky byly příliš striktně oddělené, ale spíš v tom, že se de facto ztratila ledová tvorba, kterou zastoupil folklor. No a folklor pokládá Bachtin za vyloženě perverzní. Když se podíváme na samotné to slovo, na jeho etymologii, folklor, tak se z ní de facto ztratila celá jeho polovina. Tedy folk, lid. A nahradili ho individuální autoři. Takže máme lory, že? folklorní příběhy bože Němcové. Variace na folklorní příběhy je od Karla Jermíra Erbena. Čelakovského ohlasy písní českých. Pohádky bratří Grimu. Hudbu Čechomoru. Celý žánr dechovky. A co je podle Bachtina v takové kultuře nejhorší, to je absence sexu a nahoty a přirozeného lidského těla. Ale také inscenace zrození a smrti, kteréž má absentovat. Tedy ta inscenace zrození a smrti a především tedy násilné smrti. Jo, opět, tohle jsou témata obvykle v moderní tvorbě vyhrazená brakové literatuře. A pokud jde o literaturu uměleckou, tak tam jsou většinou nějak přehodnocovaná nebo stavěná na piedestal hrajeme si s estetikou ošklivosti nebo s estetikou smrti, ale ve výsledku na pozadí neustále zůstává ta představa, že se jedná o něco nepřirozeného. Jak se nevhodného pro naši umírněnou brožovazní nebo liberální společnost a že samotné zacházení s těmi tématy v rámci umělecké produkce je vlastně šokující. to už je to umění. A opět, jakkoliv s tímhle nemusíme souhlasit, můžeme to brát jako příliš možná ideologický nebo jak to říct, takový to tunnel vision, takže zaměřený jenom na jednu, na jeden směr. Jako, ale zkrátka nemusíme souhlasit tady s tím pohledem na literaturu. Tak je myslím celkem zajímavé, jak se mnohé z těch myšlenek promítnuly i do postmoderního uvažování. Opět, které Bachtina příliš, jako neznalo nebo nevnímalo. Protože abych to se vztáhnul na české prostředí, tak tady ty úvahy o historii literatury nám, myslím, musí připomenout eseje i romány Milana Kundery. Ať už se jedná o úlohu smíchu a, nebo o, o folklor. Dobře, že jo, taky Kundera píše v té své mnou stokrát už citované přednášce o, o neuznávaném dědictví Cervantesově a, a o jeho Donu Kichotovi. A vzpomíná tam i Rablése, Kundera. Mluví o subverzivní funkci románu, o zásadní úloze smíchu. Jakkoliv, že jo, můžete namítat, že smích u Kundery neslouží ani tak jako forma odporu vůči vládnoucí třídě nebo vládnoucímu diskurzu, ale spíš jako manifestace nějakého nadhledu, tedy v duchu toho Kunderova. Kunderu citovaného, myslím, že židovského pořekadla. Člověk myslí, Bůh se směje. Ale <kým> zajímavá je ta příbuznost Bachina kundery i v konkrétnějších rámcích, než je pouhá subverze prostřednictvím smíchu nebo parodie. Jo. A <kým> opět na to člověk může dojít sám, není to nic zase až tak překvapivého. Ale co mě zkrátka při četbě Bachtina zaujalo v souvislosti s Kunderou je to, že on jako typický prvek karnevalové kultury zmiňuje ten takzvaný svět obrácenosti, svět na ruby. typicky třeba lidovou korunovaci bláznů. Že to znáte tam od Viktora Iga a spousty jiných textů. A Bachtin o tom opět mluví taky v souvislosti s určitou perverzí. Zmiňuje, že třeba car Ivan Hrozný z toho udělal jako oficiální slavnost, kdy byl teď to možná celé komolem, ale neznám úplně ruské dějiny a, a tak, ale tuším, že v rámci tady těch slavností e, Ivanových byl nějaký nevolník nebo vazal e, korunovaný carem. V rámci takové opět nějaké parodie, ale s tím, že car Ivan v podstatě ukradnul tady tím aktem lidů jeho karnevalovou kulturu a znehodnotili. Jo, tím, že ji de facto institucionalizoval. No. Což opět nějaký prvek perverze, nějaký prvek otáčení zbraně nějakého, prostě nechci říct lidu pořád dokola, ale zbraně lidové kultury proti jejím původcům. No. každopádně už nejspíš tušíte, kam tím mířím v souvislosti s Kunderou. No, mířím tím k žertu. Myslím ke knize, k románu žert. Který mi připadá jako celkem ideální reflexe Bachtinovy teorie. Třeba, že možná nevědomá. To jsem si asi měl zjistit, že já nevím, možná, že Kundera znal Bachtina, ale prostě to se nezjistilo, ostuda. Ale v první řadě měl ten román že jo, taky subverzivní funkci, to je zcela očividné. Že se Kundera v žertu nějak vymezoval proti tehdejší vládnoucí třídě a těm prázdným ideám, které prosazovala, případně vůči pokrytectví. Absence smyslu pro humor, do nějaké míry umělé vytváření tragického hrdiny Fučíka. To je opět jako důležitý motiv, ty no, téma žertu Kunderova a i to velice dobře odpovídá Bachtinově představě. A kde je to podle mě úplně nejvíc patrné, je právě v případě tematizace lidového umění, folkloru, který taky Kundera ukazuje jako do nějaké míry vyprázdněný, no zbytečný v podstatě. Protože mluvil jsem o Bachtinových úvahách o obracení rolí, konkrétně že o korunovaci bláznu, a Kunderův žert, že vrcholí jízdu králu, což je naprosto typický případ lidového karnevalu, jak si ho nejspíš dokážeme představit někde ve středověku nebo v období renesance. No, v první řadě je tam přítomný motiv travestie, jestli, jestli se to tak dá a vlastně smí dneska nazývat. Ale zkrátka, že vidíme chlapce převlečeného za ženu, že jo? oblečeného v ženských šatech. Typický karnevalový prvek. No, zároveň se jedná o krále, přestože ho typicky představuje nějaký obyčejný místní teenager, ale Franta Kovář. Jo? A zároveň Kundera zcela v bachinovském duchu jízdu králu odhaluje jako totálně vyprázdněnou slavnost. Jo, která pozbyla skutečně ledového charakteru a pozbyla té subverzivní funkce. Jo. Jako, že už nepodrývá ničí autoritu. Je v takové vitríně jenom vystavená. A že jo, koně se mu tam motají mezi auty a představitel krále se na to vykašle a radši se jde dívat na nějaké automobilové závody. A teda, jak jsem se dočetl před natáčením na Wikipedii, tak řada moravských obcí dosud jízdu králů praktikuje, pořádá. Ostatně byla nedávno přidaná že on seznam UNESCO, takže očividně ta slavnost nikam nezmizela. A jakkoliv nepochybuju o dobrých úmyslech organizátorů a jejich upřímném zájmu o folklor, respektive lore, tak zároveň nepochybuji ani o tom, že se z toho stala vynikající turistická atrakce. Že, se tam sjedou umělečtí řemeslníci a trhovci z celé republiky a na jarmarku pak prodávají turistům z Prahy zaručené pravé moravské lidové trdelníky. No, to, tolik k té idei folkloru jako perverze lidovosti. Tedy, jak to známe od Bachtina, jak to známe i od Kundery. A takhle. Já chápu, že jsem to nejspíš celé podal strašně zjednodušeně a že to zní tak, že celý Bachtinův přínos spočíval v tom, že poukázal na humor či karneval jakožto složku boje o krajových diskurzů proti těm vládnoucím centrálním. To tak mohlo vyznít, protože na tomhle omezeném. V časovém prostoru je vážně těžké posíhnout nějaké niance. Každopádně, co mi přijde na Bachtinově ale snad nejvíc fascinující je to, jak si s ním historie neví rady ideologicky. Opět už jsem na to dneska několikrát narážel. Dobře, on to byl takový <hým> ten člověk, kterého nelze dost dobře zařadit. Dobře, jak už jsem říkal, nebyl to ani disident, ani nějaký konformista, na tož pak prostě, že jo, kolaborant to vůbec. A nikdo se nebyl nikdy pořádně jistý, kam ty jeho teorie o karnevalu skutečně míří. Na západě se najdou kritici, kteří ho obvinují z toho, že byl vlastně vůči komunistům celkem přátelský, protože jeho kritika mířila právě na feudalismus a brožovazy, kapitalistickou třídu. A proti komunistům se zkrátka jako otevřeně nevyjadřoval. No i jiní ale zase říkají, že, že je zatím úplně jasně vidět právě paralela mezi komunistickým totalitarismem a feudálním totalitarismem to zdůrazňuje právě zmiňovaná Renata Lachmanová. Jo, a že tou svojí kritikou středověkého mění zároveň Bachtin kritizoval Stalina. Jo, a jak je poznat z jeho životopisu, tak si tím nebyli úplně jistí ani ruští komunisti, kteří mu sice nedovolili většinu prací publikovat, ale spíše tedy oficiálně z teoretických vědeckých důvodů, než že by jeho myšlenky byly nějak politicky závadné. No, alespoň tedy v oficiálních sděleních to tak, to tak obhajovali. Ale zároveň si nemyslím, že v Sovětském svazu by byl problém zkrátka říct, že něco je ideologicky závadné odmítnout. Že? Takže, tak. No a zároveň, že jo, v něho ani neodsunuli kompletně komunisti. On mohl učit aspoň na pedagogické fakultě v provinčním městě, což asi nebyla jeho vysněná práce, ale že jo, lepší než Gulagem do oka. A zároveň v dnešní literární teorii zkouší Bachtina ukrást pro sebe tak trochu všichni. Jak už jsem naznačoval výše, tak on v sobě má něco z marxismu, něco z postmodernismu, něco z konzervativního tradicionalismu a jakkoliv kritizoval formalismus, tak jeho zacházení s uměleckým jazykem nemá od formalistických metod někdy zase až tak daleko. Jo? Tady už pak asi zbývá jenom posoudit, jestli je to špatný, zlý eklekticismus anebo dobrá, hodná syntéza. Každopádně, v literární teorii i v některých příbuzných oborech platí, že kam se člověk podívá, tam vidí bachtina. Protože on je to takový žolík. Jo? Nemusíte se bát ho použít, ať už se hlásíte ke kterékoliv škole. Protože každá škola se ho trošku přivlastňuje a, a vždycky, když ho chce někdo kritizovat, že byl příliš vstřícný ke Stalinovi, tak, tak mu může to odpálkovat s tím, že celé jeho dílo bylo vlastně jenotajnou kritikou Stalinova režimu. I když to možná byla kritika ve stylu odvážné protirakouské básně, svoji pravdu nemůžeme skrývat. No, ale to už myslím pro dnešek stačí. Doufám, že, doufám, že jsem Bachtina nějak představil. Vešel jsem se do té půl hodiny ideální. A jinak to znáte. Jestli se vám video líbilo, nebo si něco naučili, dejte like, odběr, sdílejte komentujte. Podpořit vás můžete na Hero Hero. Chystá se nový merch, s tím velice rychle přijdu. A tak sociální sítě, znáte to. A myslím, že teď někdy budou už přijímačky na střední školy. Už za pár dní. Takže se asi příště podíváme pod pokličku za zase Cermatu. Jaké didaktické testy letos zpytlíkovaly a jestli zase byly těžší než maturitní didakťáky. S těmi přijímačkami na střední školy letos vůbec takové zajímavé. Moc nevím, co se o to má myslet, ale to už je asi téma na jindy a nejspíše pro jiného tvůrce. Takže čus.